dneska vymyslíš za výmluvu? Cíplej křeče, práška z vracel, babička do nemocnice. To víte, pačelko, já jsem šprtala do noci, já zlomila ta škránu. Fakt. Šprtala? Jo. A kde máš učení? Ve skřínce. Jo, ve skřínce. No, prosím tě, tak si aspoň tohle. A něco lepšího byste doma v svačině neměli? Pátá, a proto zpívá píseň jediný.